Yes, abnormal minimal track. Jsem mladý, vášnivý a mám plnou hlavu sračem, zatímco mi osudce dopřad dostávám pár facer. Žiju jenom jednou a dýchám se vší silou. Dělám se, co chci, protože jednou všichni chcítnou. Kouř plný mi doušky a srkám tady. Čau, tady Šeban ze School Timeu. Mám tady rozhovor s kamarádem. Já to típnu. Čau, co bys o sobě řekl? Dobrý, já jsem Danny Kay, je mi 23, ty kluku. A mám rád tady tu stránku. Jo, a jak se jmenuje? School Time. Tečka. CZ. Díky. A máme tady pražského rebela, Lea Beránka. Čau. Čau. Co bys nám o sobě řekl? No, já si myslím, že už se nemusím představovat, ne? Pro lidi, kteří tě neznají třeba, jo? Já nevím, tak ať si podívají na internet a píšou si tam Leo Beránek a uvidí. Tak jo, děkujeme. Ale když vás takhle mám pohromadě, máte něco v plánu společně, nebo? Víte nám o tom něco? Momentálně tady, jak vidíte, za náma nemám na zeď, natáčíme nový videoklip, který se jmenuje Story. Vlastně Leo a Danny Kay, dělám tam refren, Leo tam rapuje a to je vlastně naše první věc. Takže ty jsi tam ten důležitější, nebo jak? No, jako, vždycky důležitější. Chtěl jsem to říct, no jako nechtěl jsem, aby to tak vyznělo, ale samozřejmě jsem. A tak to je naše první věc společně a ještě budeme dělat nějaké společné věci do budoucna, jestli to stihneme. A zapojíte do toho ještě někoho zajímavého? Já myslím, že někoho zapojíme, ale myslím, že to nemusíme vůbec říkat zatím. Nechcete pro diváky. To je tajemství. Tak hlavně moc tam ani nikdo nebude chtít. To je ten hlavní důvod. Co? Proč nechci? Dobrý. Když jsme záplavu vodivaček plný zprávy na tebe, Leo, tak se chceme zeptat, jak to tehdy bylo s tím Stevem a malým jménem. Řekneš nám tomu něco? To jsou mají konfidenti, prašiví. To jako není ani k tomu, co říkat, víš co. Lidi, co prostě udávají, jsou normálně konfidenti, udavači. To je nic dobrýho a nikdy to nic dobrýho nebylo. Tak ať si diváci sami prostě usoudějí, co jsou to za lidi. That's it. That's all. Hele, my jsme studentský portál, co ty a škola? Hele, základku mám, střední mám taky. A jen tak, nebo v pohodě? Ne, skoro jsem jedničky na motoritu a teď dělám výšku, no. A jakou studuješ? Vysokou hotelovou. Řekneš nám nějaký zajímavý zážitek ze školy? Hele, no když jsem přišel vlastně na střední, poprvé jsem přišel trošku pozdě a už na chodbách nikdo nebyl, tam šla strašně pěkná holka. A taková, já nejsem na blondýně, ale byla blondýna. A já jsem za ní šel, říkám, ahoj, baby, říkám, prosím tě, já jsem tady novej, nechceš mi dát číslo? A byla to ředitelka. Ne, počkej, ona se na mě divně podívala a šla dál, říkám, tak jsem to zkusil, dobrý. No, přijdu do třídy, že jo, sednu si a potom jsem pochopil, že to je naše češtinářka. Takže jsem měl 4 z češtiny, kvůli, no, jako, ne kvůli tomu, ale a viděl jsi to ve filmu. Já to bylo to tak. A co ty, Leo, co máš za školu? Já mám základní školu ze Šídlovska. A to je... S maturitou. S maturitou. Životní, všecko. Nic víc. Ale jako byl jsem na střední, byl jsem na chvilku, akorát ta docházka jako tomu neodpovídala úplně, tak abych to mohl dokončit, to studium. Tak stejně k tomu, co děláš, nepotřebuješ, ne, střední školu? No, já to dělám jenom kvůli tomu, že nemám tu střední školu. Ale naučil jsem se tam vařit. A jak jsi se k tomuhle teda vůbec dostal k rapování? Já ani nevím, čeče. No, myslím, že po škole, vlastně po té střední jsem nějak, nebo na střední škole jsem začal boxovat, jenomže mi to taky nešlo úplně tak, jakoby, jak jsem si představoval. A jakoby jsem si říkal, čím asi teďka se budu živit, pingla jsem nechtěl dělat, tak jsem zkusil tohleto. No, 50 Cent totiž taky boxoval, tak já jsem to viděl na tom MTV, tak v životu si ne. Takhle zkusil jsem to, hodilo mi to nějaký peníz, tak se mi to zalíbilo a zůstal jsem k tomu. A vrátí se ještě k tomu? K čemu myslíš? Boxování. Ne, o tom se nebavím, bavím se jako čistě o jebu. Jo, takhle, já myslím o boxování. Já ne, tě moc neposlouchám, ale... Box mi právě... Box mi právě moc jako zase tak nešel a myslím, že ani jako by tady si tím nějak moc nevyděláš. Tak jako s tím o tom může povídat, ne, jak ti to nejde. No. Takže jsem pak zkusil to dostat, to mě baví. A... I kdyby to nedávalo žádný peníze, tak se baví prostě. Slyšíš, Stevie, prý mu to moc nejde ještě. Ale nejde mi to, nejde mi to. Špatný. Posvětlíte nám, kde teď jsme, kde natáčíme?
Jo, tak teď se nacházíme v Modřany, sídliště Modřany, a tohle je bývalá školka vlastně, objekt bývalý školky. A jenom, že už to nefunguje asi nějakých 10. No ne, ráno to byla ještě školka a dneska už jsme to... Už tady vyrábíte hračky pro děti na zítra, tak. Ne, jako dobu už to tady... Tady nějaký hračky za náma, jestli můžete. To jsou učitelky právě do té školky, víte? Ne, nábor, ještě... A která je ta češtinářka, prosím tě? Budeme otvírat teda tady tu školku a tady to jsou všecko učitelky, takže určitě se nemusíte bát k nám ty děti dát. Takhle, úplně na rovinu, my chceme udělat první rapovou školku. Takže všechny děti posílejte k nám, jestli chcete, aby byli gangstři v budoucnu a tak. Tak možná k vám pošlem třeba i Rytmuse a tak. Nebo Gauneři, no, jako můžeš, no. Máte nějaký vzkaz pro své fanoušky? Jo, určitě, fanoušky máme rádi, hlavně faninky. Máme nejradši. A že se uvidíme na SKTC a dáme panáka. No mé, sledujte Facebook, videoklipy a YouTube a uvidíte spousta dalších nových věcí určitě. Da, da, suka blad, česky, rusky, jdem jebat.